Dobrý den. Pokud hledáte byt v Polabinách, mohu potvrdit, že je to výborná volba. Nabízený byt je přímo ve středu původních Polabin, které se léty změnily na ideální místo pro rodiny s dětmi i spokojené stáří. Vítejte na prohlídce. Kdyby tento byt mohl mluvit, tak by vám řekl, jsem malej, ale šikovnej. Můžete si se mnou dělat, co chcete. Můžete mě nechat být tak, jak jsem, a je mě lehce upravit. A nebo mě můžete kompletně předělat. Dále by vám byt rád ukázal svůj půdorys se třemi místnostmi, kuchyní a lodží, abyste věděli, do čeho jdete. A ještě by vám prozradil, že je vonavý, čistý a pečlivě udržovaný. Pojďte si vše v klidu prohlédnout. Toto je největší pokoj, krásně prosluněný a s parketami pod kobercem. Zde je samostatný pokoj hned vedle kuchyně a s okny na východ. A poslední, tedy vlastně třetí pokoj, je rovněž s parketami. Kuchyň je vybavena plynovým sporákem s elektrickou troubou a prosvětlená řadou oken a ukončena vstupem na lodžii. Koupelna je sice původní, s možností vstupu na toaletu, ale byt se za ní stydět rozhodně nemusí. A nakonec lodžie s východním sluncem a hezkou vyhlídkou ze sedmého patra do korun stromů. A součástí bytu je i sklep. Takto se vám představil sám byt. A já, jako realitní makléř, dodávám, že náklady na bydlení jsou zde minimální a fond oprav je opravdu nízký. Dům nemá žádné dluhy a dobře fungující SVJ jej postupně opravuje. Je zde nový výtah, stoupačky, střecha i vchody, upravené chodby a mnoho dalších drobností. V okolí je velmi dobré občanské vybavení. Je zde několik obchodních středisek, několik škol, školek i nádherných dětských hřišť. Bude vaše dítě letec, kosmonaut nebo raději pirát? Prostě v Polabinách je skvělé bydlení. Zastávku MHD máte pod oknem a v centru města nebo na koupališti se za 20 minut procházkou parkem nebo za 5 minut na kole po cyklostezce. Pokud máte v úmyslu byt přestavět podle svých potřeb, tak to také není problém. Všechny příčky jsou cihlové, takže byt můžete proměnit třeba takto. Na závěr přidávám pár fotek stejného bytu již po rekonstrukci. Jen pro inspiraci, jak lze tento byt předělat na mnohem modernější bydlení. Chcete vědět více? Přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.